Dobrý den, jmenuji se František Pančát. Mým zvoleným historickým artefaktem je revolver 1858 New Model Army 44 s označením RGA 44. Rám revolveru je vyroben z oceli a rukojic z ořechu. Váží 1,25 kg. Láduje se černým střelným prachem a střílí kule. Pro fotomontáž jsem zvolil dvě jednoduché scény. Na první scéně kovboj v aleji u pole střílí na protivníka za levým ramenem kamery. Krom vhodného ořezu pomocí masky, úpravy stínů, světel a celkové kompozice jsem na obrázek přidal kouř vycházející z hlavně po výstřelu, dvě kule ve válce revolveru a dřevěnou ceduli s názvem zbraně. Fráze "Údery zvonů jsou za námi" značí vypuknutí duelu po úderu zvonů v pravé poledne. Na druhé scéně se kovboj kryje za zdí. Zde stojí za zmínku především vytvořený stín kovboje. U vektorizace zbraně se mi nejvíce osvědčila metoda obtahem. Kvůli složitým tvarům byla metoda překryvem výrazně složitější. Pro dobrý výsledek u automatické vektorizace jsem ze zdrojové fotografie nejdříve odstranil pozadí. 3D modely jsem vyráběl po jednotlivých součástkách. Hojně jsem využíval modifikátory zrcadlení, pole a bulínovské operace. Další výzvou bylo UV mapování, zejména kvůli složitým tvarům těla zbraně. Pro rendry jsem vytvořil jednoduchou scénu malé chaty. Zbraň leží na stole vedle svíčky, která je primárním zdrojem světla.